Projekt knihobraní se nám zrodil v hlavě zhruba před 2 měsíci, kdy jsme začali řešit u nás velmi intenzivně v Loštících problematiku odpadu a hlavně i jeho předcházení. A proto jsme se rozhodli, že zkusíme vlastně vymyslet akci, kterou by lidi mohli odpadům předcházet a současně by se mohli i ekologicky zapojit jako do dění v mikroregionu. Proto jsme vlastně propojili bazar knih, který jsme vymysleli s tím, že veškerý výtěžek z těchto knih půjde na nákup stromu. Lidé mohli nosit knihy po dobu 2 měsíců do knihoven v našem regionu. Knihy se zhromažďovaly potom u nás v Loštících, my jsme knihy přebrali a ocenili jsme je a v současné chvíli vlastně probíhá jejich prodej. Lidé si můžou knížky nakoupit a předpokládáme, že výtěžek půjde na nákup stromu v mikroregionu Mohelnice do všech obcí. No tak my jsme zaprvé velmi rádi, že se této akce můžeme zúčastnit. A jako spolek Sturm tady vlastně organizujeme dětský koutek. Dále jsme tady sestavili bohatý program promítání, kde lidé můžou zhlédnout různá videa s ekologickou tematikou, hlavně s tématikou odpadu, předcházení vzniku odpadu, způsobu třídění. A taky dneska na knihobraní tady uvedeme, bude premiéra našich odpadových spotů, který jako spolek teď natáčíme. A taky zde lidé si mohou koupit stromečky, sazeničky stromečků, který jsme pojmenovali, každý stromeček má svůj citát a můžou si ho vysadit doma a bylo by skvělé, kdyby nám pak poslali fotku na mikroregion Mohelnicko, jak se tomu stromečku daří. Pořád jsme se snažili propojit tu ekologii s těmi odpady, takže jsme se snažili zaměřit veškerou činnost, která tady je, na odpadové hospodářství, takže jsou tu hry pro děti zaměřené na odpady. Je tu nákup i stromů, aby jsme zase jako dali vlastně signál, že je důležité sázet stromy v regionu. Takže jsme se to snažili prostě ekologicky zaměřit. I vlastně kinosál, který jsme připravili, tak je zaměřen na ekologickou tématiku. Je tam nádherný film Planeta Česko, takže se snažíme prostě udělat to tak, aby si lidé uvědomili, jak je ta ekologie v dnešní době důležitá a to životní prostředí je dát tomu nový rozměr. A hlavně jsem chtěla upozornit na všechny, kteří se těší na Kolo štěstí, které bude probíhat každou hodinu. Na dnešní akci knihobraní jsme si připravili program knižní tombolu. Knižní tombola se losuje ve 2 částech pro děti a pro dospělé. Každý si může vybrat při losování knížku dle vlastního výběru. Máme vybraných vždycky 10 knížek, 10 krásných knížek a každý, kdo vlastně vyhraje, tak si vybírá. Je to takový doplněk vlastně tady k tomu programu, aby to bylo trošku pestřejší. Samozřejmě veškerý výtěžek z tomboly potom jde zase do mikroregionu na stromy a keře, které budou vysázené. Pro ty, kteří mají trošku zájem a hlavně mají takového soutěžního ducha, jsme si na akci knihobraní přichystali točení, je to taková klasická zábava, kolo štěstí. Při losování máme nachystané suvenýry z mikroregionu Mohelnicko, máme tady hry, máme tady vytvořené z recyklovatelného materiálu stojánky na tušky, záložky. Děti měly o to velký zájem a my se těšíme na další akci.
Knihobraní je první letošní akce mikroregionu s ekologickou tématikou a mikroregion by vlastně chtěl všechny letošní akce, které bude pořádat, zaměřit na tu ekologickou tématiku. 11. června bude Den mikroregionu, tradičně tam budou mít své stánky všechny obce mikroregionu a každá obec vlastně dostala za úkol si svůj stánek vyzdobit v nějakém ekologickém tématu. Letos také proběhne letní soutěž mikroregionem na kole jako každý rok a i tato soutěž bude mít ekologický náboj. Součástí akce je i výstava stromů z recyklovaného materiálu, které v rámci regionu vytvořili děti z různých škol. Myslím si, že se to moc povedlo. Současně máme i výstavu maleb stromů, takže pořád jsme chtěli tu tématiku toho stromu zachovat v rámci celého toho našeho projektu. Takže knížky, které se zde neprodají, poputují ještě na mikroregion Mohelinsko, kde si lidé je budou moci zakoupit. A další část knih bude odvezena do Olomouce, kde se stanou součástí výzdoby nového přístavku vědecko-technické knihovny v Olomouci. V rámci knihobraní se nám knížek sešlo na několik tisíc, což máme velkou radost. Knížky jsme všechny rozstřídili a jak říkala paní starostka z Loštic, za nakoupené knihy pořídíme stromky, které se budou vysazovat v obcích mikroregionu Mohelnicko. Každý stromeček bude nějakým způsobem označen a bude na něm napsáno, že byl pořízen v rámci akce knihobraní. Protože je to první pokus, nevěděli jsme vůbec, jaký to bude mít úspěch, nebo jestli se nám sejde dost knih, jestli budeme mít co nabízet, takže je ta akce jednodenní s tím, že dneska je to premiéra a uvidíme, pokud se to osvědčí, tak bychom v podobných akcích chtěli do budoucna určitě pokračovat. A já bych ráda poděkovala samozřejmě všem dobrovolníkům, kteří se do akce zapojili a kteří vlastně svou prací nejvíce pomohli k tomu, aby jsme to byli schopni tu uskutečnit.